Takže čau, moje jméno je Henny, no jako ne moje jméno, to je jedno. Rozhodl jsem se, že si založím YouTube jako profil a nejprve bych chtěl moc poděkovat Patriku Rážovi i přes tu moji všechnu neschopnost spolupracovat, protože já jsem na tyhle počítačové techniky úplně levej. Měl se mnou tu trpělivost, že mi založil teda profil, takže bych mu chtěl moc poděkovat za to a popřát mu hodně štěstí jako na natáčení, ať má hodně lajků, odběratelů a tak dále. Takže zpátky ke mně, jmenuji se Adam Heneš, bydlím u Prahy, neboli jako u Prahy a první video bych chtěl takovou pozvánku, zítra budu točit, udělám minimálně 2 videa zítra, budou vlogy určitě, pak budou tagy, jako tak, kde se věci nesnáší, něco umrá a prostě nějaká zábavná videa, takže bych vás chtěl teda pozvat, abyste teda zkoukli jako moje videa a měli se mnou tu trpělivost, protože já s tím ještě nemám moc zkušenosti, takže bude to pomalu, ten rozvoj jako ve mně, nejsem ještě moc zkušený s natáčením, natáčel jsem asi tak 2-3 videa ještě, tak bych ocenil vaši trpělivost. A takže zítra budou teda minimálně 2 videa, budu ještě s Patrikem Rážem možná volat na Skypeu, jestli tam bude, a takže bych vás chtěl pozvat teda na zítřek, takže čau, zítra a naschle.